Na, dva. Oh, kurva. Tak jo, Petře, úsměv a mávat. Nikdo nepozná, že seš ještě upilej. Tak jo, Petře. Peťo? Ano? Přijdáš se k nám? Jo, já už v podstatě čekám zjistit, jak se k vám joinu. No, Klad by tě měl pozvat. Můžeš, prosím tě. Připojit se do hry. Zapnout ten skurvený stream a zapnout tu hru, tě můžu invitnout. Se sekne potom. Jak moc rád bys byl žena, Peťo? Mně je to úplně jedno, co hrajou. Dungeon Select. Tak já jsem pochopil, že v základu je tam Warrior, Mage a Rogue. A vzhledem k tomu, že Pája většinou, že jo, hraje ty For Honor a tyhle ty věci, jak by asi měl být Warrior. A jelikož Peťa je už stařec, tak bude mít jako roli Mage, takže já jsem asi Rogue. Vší to, wow. No my hrajem konečně, jo, hurá. Proč ta ženská je vyšší než já? Ježiš, kámo, tebe zajímají takový věci, že to není možný. Prostě. A zemový skilly to má teda. Reversal shield je... Jasně, jako by prostě ultimát. Tankuj! Ty vado, ono to není jako moc lehký, čověče. Není, musíš blokovat a sidestepovat tady docela dost. Už jsem pokopil už tutoriál. A ty vole, mám tolik damage, že? To je úplně disgusting, ale vy to tankujte a rulutovat. Takže já jsem postranej tank. Jak je to jako by level 1, že jo? Hraješ Tonka. Vole, kam jde? Můžu tady ukrát tu vázu? Tak to bylo celá vtipný tohle, protože ještě já mám jakoby manu, takže... Pavle, pojď do prdele zpátky. To je... To jsme čtvrtroční kamarádi! Já asasínuju. Aha. Okej. Okay. Pojď, Jinda. Čtu. Míči, pojď. Oh, fuck, já jsem zapojil účko, milen. To jsem nechtěl. A oh, fuck, já jsem se čuměl vedle. Hej, da, počkej. Já se plazím. Když se k nám doplazíš, jo, ne? Jo, mě musíte resnout, to je v pohodě. Já jsem si Pavel taháte, jo. Jo. Snapy to po 5 hedil, on to podplazil tu kast prostě. A díky. Jako nejde vůbec jednoduchý, ty vole, teda. No jako, říkám si, že od prvního levelu bych čekal, že budou cípat instantně. Jaký hry vám to připomíná? Trine. Jaký hry? Jo, taky Trine. Je to Trine a Golden Axe prostě, no. Jsem vlastně Katarína taková, máte pravdu, hoši. Tyve, kámo, Trine, tak Trine je úplně perfektní. Počkej, já jdu se asasínovat tady tohle. No počkej, Inkin. Zapáju, on má štíka. Jo. Já to zase budu léčit. Boom, burst. Ty můžeš léčit, to jde. Ale já jsem dostal štít. Ten damage je hodně. Já vás léčím pořád, že jo, tam akorát je o to, že to prostě nějakou dobu trvá. Já se pak asi stáhnu ten zvuk, tyjo, ten nějak nahlas. Počkej, tam je... Já to natáhnu. Tam je nějaký zámeček tam, kde jste byli. Fakt? Ale on už to tahá. Snapy? No já to jako, já to tak odsnipím, to je fakt. Já tady mám klíč. Jak použiju ten klíč? Aha. Je tady boss. Aha, tak já běžím. Počkej, vydrž, cooldowny. Už to tam jdeš. Pavel zase vyzvolněnej, ty vole. Tady máš. Ne, já jsem používal ten klíč. Aha. To byla... Au, proč to tankuju? Ej, kámo, my jsme rozsáhli. No, jsme v prdeli, ty jo. What the fuck? Jasně, já už to chápu, my to musíme dát postupně. Zvedl jsem tě? No, zvedej. No, ale já mám tak jako jeden život třeba. No, já jsem ryb. What the fuck, tohle je první kolo? To jsou iluze. Už to chápu. Jako to je iluze, mě dostávám ryb, ale tím o to, my prostě musíme odtáhat ty mobky a ty mobky vzít potom bridži a někde bude zatím sundovat toho bose. Ale to svým způsobem roguelike si myslím. Tak jsme vylevli, uděláme nějaký upgrade a půjde to znova. Unlock the Quartermaster Artisan. Jo, tady koukám. Já jsem dostal tady třeba nějakou stavku, která má cooldown reduction. Já mám nový štít, který je stejný jako ten, co mám. Tady mám trinket. 4% dodge skill cooldown reduction. Jo, 20% crit tady třeba mám prostě, ok, tak to je super. A tady trinkety můžete mít dva dokonce, koukám. Jo. Tak to je super. Okay, mám nějaký... No já jsem moc těch upgradeů nedostal, že já jsem ready. Taky. No já jsem, mám nějaký dva trinkety a jinak tady vlastně nemám moc co úplně udělat teď asi. Jak se vám to líbí, chaté? Mně se to dá za tím líbí jako velmi teda, vypadá to fakt jako dost dobře playable, ty jo. Jo, mně se líbí, že mi ta hra
jako ten... to dělá hodně těžký. Já rád jsem mrdaný do prdele. Unlock Artisan Quartermaster. Je takhle, Pavle. To pak vysvětluje spoustu věcí. What the fuck, co to vysvětluje jako? Protože no. Jsem strávil 8 let hraním LoLka, jo, to asi jo, no. Pro mě asi nemá cenu si zařizovat upgrade na jiný hrdiny, ne? Stejně. Ne, pojedeme to samý, ale... to nemá smysl to swapovat, pokud to nechcete jako nutně. Pokud ti nevadí být žena, Peť, jo? Ne, mě je to úplně jedno. Přidáte ještě ready. Akorát jako já jsem si nahodil jenom dva trinkety, nevím, jaký možnosti jste měli vy? Já měl tak jenom dva. Já měl jen jeden trinket. A dej teďko ještě jednu ready, prosím tě. Ne, tam špatný hrky nevolá. What? Nám to zase přeházelo čempy. Že jsme dali random. Dá se to ještě nějak dodžnout? A když teďko dáme... Ty vole. No, tak si to prohodíme na chvilku, no. Čekla bude tank. To bude zábavné. Tak jo, jako, já budu dejte magič. Dejte ten první, jinak dostanem. Ty máš na Ečku, máš taunt a pak máš... Wow. Jo. Wow. Já jsem Sivir. To je mnohem větší zábava tohle. Au. Já jsem tady vzít ty peníze, jak se tady nechali teda. Fakt? To je mnohem větší zábava. Co je moje R-ko? Shield? U toho mága štít. Přesně a pravý je heal, no. Tauntuju, jo? Počkat, ty máš taunt? Jo. To je, no, to na je taunt? Máš taunt. Na Ečku máš taunt. Aha. Hele, love! Já jsem si to nepročetl moc, myslím, že to je damage prostě. Nemůžete tady nechávat jako... peníze po zemi. Jako jo, hrdinu si můžu vybrat na 9. levelu, aha. Ty dáš prostě Ečko a potom, jak to máš na tomto, ty dáš prostě Rko, že jo? Ječko by ale damage mám. Už nás to nutí si vybírat ty hrdiny random, asi aby lidi vyzkoušeli všechno. Tam si nemyslím, že nás to nutí, protože ty si upgradeuješ. Jak kdyby ty když máš ty itemy, tak ty si vybereš, na kterýho hrdinu si je hodíš. Takže jak kdyby ty si spíš asi jednoho hrdinu maxuješ, jsem pochopil. No, a já bych nesměl, že možná jak toho hrdinu. Na jednoho. Možná, že to je jak v trainu, že jakoby právě swapuješ. To snaží připravit na tu mentalitu, že ty hrdiny bys měl swapovat. Debit, tak do levelu 9 je to úplně random. Aha, dobrý, tak díky, tak už jsem to pochopil. Teda. Jo, takže to fakt nevyberem. Ale právě dík. Mám to točit. Mana. Jaká mana? Tady mám klíček. A co chceš dělat jinýho než jít na toho bose? Počkej. No můžem odemčít ty dveře a jít skrze ně. Hele, já natáhnu ty mobky. Běžte zpátky na ten bridge. Mně to nejde. Nejde? Mně to nejde, podle mě už se nemůžeme dostat pryč. Okej, tak vezmeme ty mobky. Opatrně. Mobky, pojďte ale, rychle. Okay. Já si kýpuju tu ultimátku. A teďko, tak jdem, k sobě. No hlavně dožívá ten laser. Tankuju. Dožívá ten laser. OK, mrdám ho do prdele. Budu mít shit. Používám kvěčko. Heal. Jo, jdu si pro heal. Musíte sem. Mopka, Pavle, jdi pryč. Nebo ne? Fak, on se rozpadl. Štít za pět. Já to jebu. To jsou iluze? Tady je opravdický. Nice! To nebylo tak těžký teď. What the fuck? Co jsme předtím posrali? No, nechali jsme se vyjebat tím laserem. My jsme stáli v tom AOEčku, že to nás zabilo od vás, Pavle, no. Jo, tady si stoupíme na to... Počkej, ještě tady máme loot? Pojďte si pro loot. Yes, sudy. Okay. Pokud tě bude tahat žalud s vážným sledováním mistra světa místo mistra ČR. Hej, flashing grass, stejně nepoznáš, kdo v týře tahá. I see. Okay. Oh, bless you. To je ten survivor teda zase. Výtečně. What the fuck? Co se kurva děje? Jo, a teďko dá znova, jo. No, zima. Dva, nezdrajte mi, ne, já to nebudu randaunit, když vás chci healnout, vždycky si musíte aspoň trošku jako healnout zpátky, navíc já nemám manu teďka teda, takže jo, pardon, vás... Jo, pardon, já vždycky jsem se zadu na ně. Kdy máte ten klíč? Já mám asi klíč. No. Ne, tady to nejde. Okay, tak na začátku jsou ty dveře na klíč. Use the key to open the locked gate. Tady to je. Jinak prosím vás, F1 je přehled skillu, jo? F1 jsou formula.